Jedem. Mildo, teď si neudělal nohama, si do něj nezatlačil vůbec. Hezky, Lukáš, docela. Či dřep nahoru v tom, jedem. Hezky, Pepík. To je lepší, Mílo. Akorát, že jsi byl hodně vysoko, ale je to lepší, paráda. Hezky, Jiřík. Dobrý, tak pojď, pojď, Mílo, úplně v klidu, jedem. To je ono. Akorát víc ho ještě zcvakni příště, to bude bonus.